Tak my už jsme jednou tak o tom přemýšleli, že bychom přišli se ukázat s papouškama, protože máme takový showmany, tak jsme právě říkali, že by to bylo fajn. Tak hlavně převážně o papouštcích, o jejich chovu, o jejich povahách, krmení, jak se naučí mluvit papoušci, co nejradši vlastně říkají, jak se to mají naučit a hlavně taky nějak, aby když nějaký začátečník si chce pořídit papouška, tak který druh správně zvolit a jak se o něj správně starat. Tak možná asi, jaký on má vztah k takhle velkým papouškům a zda by si on třeba nějakého takového papouška nechtěl někdy pořídit. Hlavně ne jednoho, vždycky musí být minimálně dva. Já trému? Ne, já nemám žádnou trému. Já už s papouškama vystupuju asi 15 let, takže já jsem na kamery zvyklá a nebojím se. Jako jezdíme do různě živých vysílání a tady ty papoušci, vlastně, který přijeli s námi, tak jsou zvyklí i na kamery, i když tady ten, co mám na rameni, ten se občas trošku bojí, ale já se nebojím. Já jsem zvyklá. Viď, Kubičku, hlavně tohle to je fešák. Frajer, viď? No.